Významné životní jubileum oslavil sportovec tělem i duší František Huml. V úterý 4. dubna se zařadil mezi sedmdesátníky. Rodák z Keblic sportoval již od mládí. Rozhodčí ho začal dělat úderem plnoletosti. Lední hokej následně pískal 30 let. V 50. přestal pískat hokej a začal soudcovat fotbal, což dělá dodnes. Je pravděpodobně jedním z nejstarších sudí v České republice. Ke gratulacím dětí Františka Humla, které tátovi přejí hlavně hodně zdraví, se pochopitelně přidává také regionální televize. Fly away, fly away, fly away.